Takže ahoj lidi, já jsem Majbon, tady tam jsou nové videa. Máme tady rozbalování zásilku, kterou si vezmu na akci nebo použiju ji na akci. Začneme tady tím balíčkem, který si rozbalíme. Tak, tady máme od Cygnus Armory takovou zásilku. Ochranná maska, je to Warrior Multicam, takže my se na ní podíváme. Měla by být kvalitní, je to od Cygnus Armory, vidíte. Maska je jemná, taková, že nebude moc teplá, což je dobře. Tady máte stahování, já si ji nasadím, ještě dám značku Cygnus Armory pryč. Tak, tady vidíte mřížku kovovou, která je vlastně, aby se vám nic nestalo, na pusu. A potom to máte takto. Masku byste měli mít pod pusou a dotáhnout takhle. Takhle potom to můžete doštelovat. Teď se vrhneme na balíček číslo 2. Jednak je to od Cygnus Armory, je to Multicam barva. Takže jdeme se to rozbalit. Bude tam takové pár věcí, které využiju na akci, jak už jsem říkal. Tak, tady máme první, co bychom se mohli podívat, tak tady máme masové koule s basami. Vlastně to na akci bude moje jídlo takzvané. Pak tady máme Hot Up Your Meat, takže vlastně nalijete do toho vodu a ono se vám to udělá. Pak tady mám ještě jedno jídlo a to je takovéto. Je to vlastně kuřecí po zahradnicku s fazolemi. A teď už se pojďme podívat, co máme v balíku. Máme tady Baofeng, já už jeden mám, ale i pro nějaký moje spoluhráče. Je to vlastně Multicam, kde máte návod. Baofeng. My si ho teď zapneme, já vám ho trošku ukážu. Vlastně v balení najdete vysílačku Baofeng, baterku, kterou takhle nastrčíte a zacvaknete. Pak tady máme sluchátka, ty já nevyužiju, mám jiný. Tady máme anténu. A vysílačka se pak zapne po otočením. Takhle. Jo, takže tohle je vysílačka. Podíváme se, máme ten adaptér, klip, nabíječku a vlastně pásek, který si dáte, provlíknete takhle. Jde tam trošku hůř, ale dá se provlíknout. Doporučuji ho provlíknout, že vám to třeba nespadne z ruky, ale mám to ve vestě, takže je to na každém, můžete to mít někde v baťohu. A teď si to provlíkneme tímto nebo takovým okem a takhle vám to vlastně drží. Baofeng, který vypadá takto, pak si tady ten drát rozmotáte si drát. A drát pak vlastně vám nabíjí. Tady to je nabíječka, takže propojíme a takhle by teda nabíjela. To je Baofeng. Pak tady máme plyn Protech. Takovýhle shake before use, tady vlastně mělo by to být do 5 stupňů. Pak tady máme vlastně ještě jednu nabíječku nebo baterii do zbraně.
který se podíváte, tak vlastně, což už jste viděli, k mojí zbraně, abych měl dvě nabíječky. Teď tady máme sumku, je to sumka na granát, na který se podíváme za chviličku. Je to od Emerson Gear, podle mě asi taková velice kvalitní značka na pár věcí. Má tam hodně vybavení takové, takže tady máme sumku, asi to roztrhnu, bude nejjednodušší, nebo takhle. Sumku teda si dáte na pásek, nebo takhle vypadá sumka, kterou si otevřete. A tady máte potom granát. To máte granát, což si dám na vestu. A pak tady máme ještě jednu věc, a to je tady ten ASG Storm granát. Vy se na ní můžete podívat. Takže takhle Storm, to Storm Apocalypse. Tak, a my si ho jdeme rozbalit. Takže poprvé rozbalíte tady to a já vám na něm dám recenzi. Vypadá mohutně, že je z dobrého plastu. Tady vlastně máte on-off a tím zapnete si vlastně jen granát. No nejde, ale takhle, myslím, tady máte on a tady off, takže pokud to přepnete do off, tak potom to bude fungovat. Tady vlastně sypete kuličky a tady dáte plyn. Stop. Takže my si naplníme granát. Já vás tam úplně v pohodě, pokud máte plničku, tak to rychle naplníte. Je to až na 150 kuliček, tady to bude i málo. Jenom. To vlastně doplníte. A ještě doplníme. Už to tam jde hodně hůř, já si ještě doplním plničku, abych to měl úplně plné. Plničku mám takovouhle, náboje používám teď 25. Ale doporučuje se pro tady tu zbraň 20. To je na tom člověku daném o používání. Tak, mám to myslím plné. Jo, mělo by to být plné. Tak. A teď do toho dáme plyn. Vlastně já se ještě plničku, abych ji uzavřela, aby se mi během akce třeba neotevřela. A teď se podíváme na plyn. Tak, plyn je docela studený. Mám ho zamíchat. Tak, a měl bych ho... Asi takhle. Takže plyn je tam daný a teď si to zkusím dát do sumky, jestli tam vůbec vejde. Mně se líbí tady ten granát, stojí nějakých 1500, takže cena je dražší za ten granát. Ale vypadá, že se do takovéto sumky nevejde, což je trochu škoda, že vlastně tady vidíte, že to chybí, ale můžete to vlastně připnout takhle a když si to dotáhnete, tak vám to z toho nemělo by vypadnout. No takhle to dotáhnete a drží to tam, když vidíte. No, tady to se dá využít i na jiný věci, takže ho nemusíte využít na granát. Takže pro tady to video to bude vše. Mějte hezky a zatím čus.